Dneska jsme si pro vás připravili speciální úkol, speciální ohýbání léta, a to tak, že chcem co nejšílenější tanec. Stačí nám 30 vteřin, ale představte si to, že byste tady byli vy, mířila na vás kamera a měli 30 vteřin tancovat. Není to snadný, já jsem na vás zvědavej, jdem na to! Zatancujete 30 vteřin, cokoliv vás napadne, a zaregistrujete se do soutěže o tenhle ohýbací noťas. Jdete do toho? Jasně. Tak pojďte, tak pojďte. Chlap se bojí chytit se v pasti domácnosti. Já sice chápu ten tvůj zápal. Jednoznačně si zaslouží tu šanci vyhrát tenhle super notebook. Se mnou to není výhra. Jsou různý druhy nožů, stačí si jen... Máme tady další dvě odvážlivce, Renata a Vendula. Tak hele, holky, 30 vteřin tancovat, jste soutěži o tenhle noťas, tak pojďte do toho, je to vaše. Hezky, hezky, holky, parádně jste vykrucovali, jste v soutěži. Co se divíš? Začínáme, pojďte do toho. Vždycky si za to můžou sami. Když si pletou. Wow, tak první ohýbání je za náma. Tady na Colors of Ostrava jsme viděli, že to umíte pořádně rozproudit, umíte ohýbat léto. Pokud ale tady nejste, tak neváhejte, můžete jít na ohýbejleto.cz, vyfotit se, jak zrovna vy ohýbáte léto, a vyhrát ještě tyhle ty tři ohýbací noťasy, nebo 30 repráků taky od HPčka, a v neposlední řadě ta vaše fotka může být ve videoklipu Megan Trainor. To už stojí za to, tak jo, vidíme se zase zítra a zase ohýbáme. Čus!